Tak teď je sede na mě, abych otevřela trezor. Páni, to je nějaká stará magická kniha. Doufám, že v ní jsou nějaká zajímavá kouzla. Hepčí. Moc stará knížka. Koukneme se. Wingardium Diffodio Descento Portus. Co se děje? Pomoc! Ne! Po stole se plazí skutečná ruka. Zbavte se toho někdo. Pomozte! Mohli byste mi nepřekážet v tom hraní? Páni. Ta ruka si myslí, že mi může ukrást můj popit? V žádném případě. Chystám se jí rozdrtit. Lily, dej mi tu knihu. Tady máš. Tak ty nechutná ruko, tady máš. Hotovo. Už nás nebude obtěžovat.